Vývojáři Counter-Strikeu řekli, že plánují zvážit přidání nových zbraní do Counter-Strikeu. No a my se dneska podíváme na to, jaký koncepty nových zbraní by se právě přidat mohly. Našel jsem tu video od Pythona, tohle to změní Counter-Strike 2 navždy, můžete se na to podívat, odkaz máte v popisu. Jdeme na to. Yes, poslední guna, kterou nám CSko přidalo, nebo kterou nám Valve přidalo, tak byla MP5. Předtím to byl snad revolver a MP5, kámo. Poslední dvě přidané guny byly dost k prdu. Reálně MP5 skoro nikdo nehraje, revolver skoro nikdo nehraje, ty zbraně jsou v té hře a je to úplně k ničemu, jo? Takže teď se budou muset fakt snažit, pokud chtějí přidávat nějaký nový guny. That new guns are on the way. But what guns would they add? So today we're gonna go over 3 guns Valve should add to Counter-Strike 2. At number 3 we have the AS Val. The CT side has 2 main options for rifles, the M4A4 and the M4A1S. On the T side, the main rifle is just the AK-47. Yes, you can buy the SG, but it has a scope on it, and honestly, it has worse stats than the AK. I think this rifle could cost $2,900 and fit right in between the AK and the SG, but it Jo, jakože aby se vybalancovaly ty strany, že prostě CTčka mají dvě možnosti na primární a hlavní gunu, prostě M4A4 nebo M4A1, jedna má silencer, druhá nemá, tak přidat tu stejnou možnost i za teroristy, aby to nebylo prostě jenom AKčko. Zajímavá teorie, zajímavá myšlenka, ale nevím, mně připadá, že je to fajn, že jsou jakoby rozdíly mezi těma dvěma stranama, že to není úplně to stejný. Proto tam jsou i jiný guny, že jo? Nevím, Galil je fajn, no, Galil je dobrá budget option a je hodně underrated. Je to samozřejmě varianta na místo Kalachu, no. Ale tady ten AS Val, za první nevím, co je AS Val, ale za druhé, kámo, mi to připadá jak MP5, připadá mi to hrozně goofy, to jak se ta zbraň hejbe s tím tlumičem. Připadá mi to úplně jak nějaká nervka prostě. It shouldn't be a clone of the AK. The current fire rate of the AK-47 is 600 RPM. I think if they did the exact same thing that they did for To vypadá hrozně divně, se to škube v té ruce, kámo. To působí jak samopal. Mně se nelíbí, že to vypadá jako samopal, když to má být main rifle. M4A4, making it shoot faster than the A1S and also. Ale na druhou stranu chápu samozřejmě, že to je jenom koncept, což znamená, že to vůbec nemusí vypadat takhle a pravděpodobně nebude. Nevím, kde on to tady vzal. Je to docela hustý. Kdybych si to mohl vyzkoušet in-game, tak bych to bral. Also having lower damage, we could have another viable option on the T side. But you might be wondering, what about the silencer? Because if you don't know, the A1S can spam through smoke and you cannot see the tracers. But if there was a gun that could do that on the T... Tohle je by the way jenom první asi ze 3 zbraní, který v tomto videu ukáže, takže si ještě počkejte. Side, it might be a little bit broken. Now my fix would be to just make it so you can see the tracers if they're shooting through the smoke with the AS Val, or have a different gun replace the AS Val like the AN94. The main thing would be making it $2,900 and shooting a little bit faster than the AK-47. And yes, it should also be able to one. Chceš získat nové skiny? Vyzkoušej tohle. Stránka Top Skin nabízí super bedny, upgradey, trade-upy, nebo si můžeš dát skinový souboj proti ostatním hráčům. Takhle nic nečekej a použij můj kód 100K pro 40% depozit bonus. Odkaz máš v popisku. At number 2, we have the Ash 12. There is one class of gun that gets absolutely no love in Counter-Strike. Kámo, co to je za gunu? To vypadá jak z Rainbow Six? Nebo já nevím z čeho, prostě to je totálně... Tohle to mi připadá úplně jako jinýho. Hele, nebo nevím. Nebo jako Scar třeba. Mi to trochu připomnělo tou macatostí. Však to je Call of Duty. Totální Call of Duty, kámo, tohleto. Light machine guns. But why is that? Well, if we look at the M249, it costs more than an op and can't even one-shot from certain ranges. It's also the most expensive gun in the game and is looked at as the worst gun in Counter-Strike 2. And the Negev is $1,700, but really you're only buying this weapon to mow down silvers on Office. I think there should be a light machine gun that is also... Co to je prostě? Jak to střílí? To je něco jak Guardian ve Valorantu, ne? Že prostě musíš jenom klikat, že to je... Co? Nevím, jak se to nadává. Hybrid. The M249 has the highest mobility out of the light machine guns at 195. If you gave the Ash 12 a mobility stat of 205, but made the fire rate really slow, this light machine gun could be viable. The most important feature... Jako jo, dokážu si představit, že takováhle zbraň
dává smysl do Counter-Strikeu, protože tady doslova nic není a třeba v tom Valorantu tak se docela používá, takže tady v tomhletom dokážu pochopit nějakou inspiraci, kámo, ale hodně bude záležet samozřejmě na movement speedu, jakože když s tím budeš chodit fakt pomalu jak šnek, tak to bude samozřejmě problém, no, ale uvidíme, jakoby, nevím. Would be the price. Making it cost anything over $3,100 is going to make the gun completely useless, because you could just buy the SG553 or the AUG, but you could make it a one-tap to the head because both of the rifles on the CT and T side are going to outgun it most of the time, and it would give the LMGs an actual purpose in Counter-Strike 2. At number 1, we have the most logical option, the MK14. This would be a semi-automatic marksman rifle that would cost... To je úplně to stejný, ne? Tohleto jsem si myslel, že bude to předchozí. Tohleto je prostě jak Guardian z Valorantu. $2,500. It would be exclusive to the T side, and it would be a great budget option if you couldn't afford the AK-47. It would definitely have to be the slowest firing rifle in the game, and it would have to have pretty slow movement speed. I can't decide if the gun should be able to one-tap. On one hand, I'm saying yes because it's gonna cost you $2,500, and it's not gonna shoot as fast, so you should be rewarded for your aim. But on the other hand, it might be a little bit broken if it can just one-tap anybody from... Tohle, jo, jakože nějakou takovouhle zbraň tohoto typu, jako je to druhý nebo to třetí, co ukazoval, tohle to se mi nelíbí teda vzhledově ten model, ale tady tohleto poslední, si dokážu představit, že něco takového by třeba v Counter-Strikeu časem mohlo být. Co si myslíte vy? Dejte mi vědět dolů do komentu a mějte se hezky. Čus.